Dobře. Tak pan poslanec avizoval, že tedy pokud to nestihne, takže by chtěl využít svého práva dvakrát 10 minut. Já se zeptám, jestli s tím... Tak já to můžu říct, no, já nechci zneužívat jinak, já mám tam nahlášený přednostní právo, ale já ho nechci zneužívat. Dobře, já se spíše zeptám všech, kteří jsou zde, jestli s tím má popřípadě někdo problém, abychom ho popřípadě pak nerušili v příspěvku. Vidím především na pravé straně, že tedy souhlasíte, mnohokrát za to děkuju. A pane poslanče, máte slovo. Tak já vám děkuji, vážená paní místopředsedkyně. Já si myslím, že to ani nevyčerpám, ale kdyby náhodou, tak abych nebyl přerušen uprostřed myšlenky, nějaké nosné myšlenky. Tak, já jsem tentokrát nebudu říkat, že jsem nechtěl vystupovat, protože jsem chtěl vystupovat. Já jsem si k tomu připravil nějaké podklady, vemu to zase trochu z jiného úhlu pohledu, ale nejprve, než začnu hovořit, tak jsem si udělal poznámky k tomu, co tady bylo řečeno, a rád bych tomu také něco řekl. Za prvé, ohledně toho e-receptu, že za to pozitivně nemůže ta předchozí vláda, ale až ta předpředchozí, a že tudíž si jako hnutí ANO připojeme nějaké plusy, které za náma nejdou. Ale tady bych já chtěl připomenout, že často v těch negativních věcech argumentujete, že hnutí ANO je ve vládě 8 let. Nemělo sice premiéra 4 roky, ale že je ve vládě 8 let. Tak když je to v negativním, tak by to mělo být tedy i logicky v pozitivním. A ne selektivně, že jednou jako v negativním jo, v pozitivním ne. To je jedna poznámka. Druhá, že dávají peníze, jsou peníze daňových poplatníků, nikoli vlády, to já souhlasím, ale to je prostě normální terminologie, kterou říkají politici. Já jsem si naposled přečetl, že vy dáváte peníze nebo budete přidávat seniorům od 1. července, také to říkáte, že to dáváte vy, to prostě takhle je, ale také vás nebudu opravovat, že to jsou peníze daňových poplatníků, to všichni vědí. Poslední poznámka z tohoto ranku, pravidelná valorizace. Já jsem za to osobně rád, že tam bude tenhle ten mechanismus. Na druhé straně je pravdou, to si pojďme říct, i když je to nedokazatelné, kdyby my jsme tak neprotestovali dlouhodobě, protože to tady bylo avizováno, tenhle ten návrh vlastně od projednávání státního rozpočtu, tak je otázka, jestli kdyby tady opozice ten tlak nevytvořila, tak jestli vy byste přišli s tou valorizací. To nevím, to je možná asi řečnická otázka, pan předkladatel tady není. Pan kolega Tom Filip teďka neposlouchal, tak nevím, ale myslím si, že i díky tlaku opozice jste přišli s tou pravidelnou valorizací. Kdybychom to promlčeli, tak si myslím, že byste s tím pravděpodobně nepřišli, ale je to těžko dokazatelné. A teďka pár poznámek k tomu, co tady vlastně projednáváme. Já se vrátím k tomu, co jsem už řekl v noci, to bylo asi v 3:30 ráno, tuším, kdy já jsem se podivoval vlastně, já to teďka trochu rozkošatím, kdo to vlastně předkládá. Jo, to je novela zákona o pojistném na veřejném zdravotním pojištění a předkládá to ministr financí. Logicky by člověk očekával, že by to předkládal ministr zdravotnictví, takže bych si dal takovou řečnickou otázku, kdyby vláda přišla naopak se zvýšením plateb za státní pojištěnce, jestli by to také předkládal ministr financí. A nebo když by to bylo pozitivně, to má zvýšení, že by to tady logicky podle mě předkládal ministr zdravotnictví. Zcela podle mě nepochybně. Já jsem se na to pana ministra Válka ptal na Twitteru, zatím tam odpověď od něj nemám a nezaznamenal jsem ani nikde nějaké silné stanovisko. Takže to spíše na mě působí, neříkám, že to tak je, ale působí, že ministr zdravotnictví s tím příliš jako spokojen s tímhle s tím návrhem není. A jak říkám, byla by krásná, jestli někdy to nastane, situace, pokud tam bude ten automatický mechanismus, tak už ne, ale kdyby vláda přišla se zvýšením, tak očekávám, že by tady seděl, tak on tady nesedí teda nikdo, ale že by tady seděl ministr zdravotnictví, aby prostě řekl, já jsem sehnal více peněz do zdravotnictví. Logicky, to očekávám. Teď, vlastně co my dneska tady projednáváme, já jenom to připomenu pro kontext. My tady vlastně z mého úhlu pohledu jako člen rozpočtového výboru, my vlastně pokračujeme v projednávání v zásadě de facto státního rozpočtu, protože my jsme tady schválili státní rozpočet, kde už se počítalo
s uspořenými 14 miliardami, jakkoliv ten zákon vlastně projednáváme teď v prvním čtení a bude schválen někdy, nevím kdy, ale ve státním rozpočtu se s ním a s tím, s touhle změnou už počítalo. Tady připomenu to, co já jsem říkal, nechci zdržovat, že já jsem už při projednávání státního rozpočtu, když jsem popisoval ten státní rozpočet, jak jsem říkal, kromě jiných charakteristik, že ten státní rozpočet je nepravdivý, že jsou tam některé prvky, které se tam musí dodat. Jeden z nich je těch 14 miliard, druhý je například ta 1,5 miliardy pro Českou poštu nebo nedostatečné peníze pro zastavování marných exekucí. Takže ono to postupně se sem bude vracet, teď se sem vrací ta první věc. Jinými slovy, za mě si myslím, že by to mělo být jinak. Že by se nejdřív mělo definovat tedy, kolik těch peněz má jít do zdravotnictví, jaká je vize, a pak připravit rozpočet a ne mít jako na oko lepší rozpočet a tam počítat s věcmi, které my vlastně legislativně projednáváme až po 2 měsících. Notabene tady připomenu, že když jsme schválili rozpočet, a tu tabulku jsem já tady ukazoval, tak ve zdravotnictví se škrtalo dalších 5,8 miliardy. Znamená dohromady v součtu se tady bavíme, že v zdravotnictví přišlo, nebo přijde o 20 miliard korun. A to je potřeba zase dát do nějakého kontextu, když jsou to zároveň politici, kteří říkají, že díky robustnímu zdravotnictví jsme u nás nějakým způsobem prošli tou covidovou situací a teď je před náma řešení uprchlické krize, kde samozřejmě tady máte 300 tisíc uprchlíků, 300 tisíc potenciálně nových pacientů. Pan ministr, který tady není, hovořil o těch zůstatcích na účtech zdravotních pojišťoven, které jsou bezmála 52 miliard, což je nějaký, řekněme, 12% z té celé částky, které jdou do zdravotních pojišťoven nebo ze zdravotních pojišťoven. A já se ptám, je to hodně nebo málo? Tak se pojďme o tom bavit. 12% je hodně nebo málo? Při jiné příležitosti si myslím, že by pan ministr řekl, že to je málo a že je potřeba tady mít udržitelný stav. Udržitelnost. To je docela frekventované slovo, které používáte. Protože když se podíváte, tak výsledky těch zdravotních pojišťoven za rok 2021 minus 13 miliard a za letošek se počítá s minus 9,5 miliardami. No a jde o tu udržitelnost, ne aby tam byla skoro nula a pak říct, tak teď jsme jako v teď je to akorát a teď teprve se můžeme zamýšlet nad tím, kolik se bude platit za státní pojištěnce. To už je podle mě pozdě. Takže ta udržitelnost. Druhá věc, kterou tady pan ministr nezmínil, že když se podíváte do té tabulky těch zůstatků na těch bankovních účtech, tak samozřejmě u VZP tam je skoro 30 miliard, ale pak tady máte jiné menší zdravotní pojišťovny, které mají třeba miliardu 200 milionů. To znamená, že je tam určitá nerovnoměrnost a otázkou je, co má být cílem. Chtěným, nechtěným. Jestli cílem třeba je redukce pojišťoven, konec konců pan minister tady řekl na mikrofon, já jsem si to napsal, doslova nepotřebujeme 7 pojišťoven. Tak to taky by bylo dobré říct, jestli to bylo jenom nějaké stanovisko na mikrofon, anebo to byla nějaká vize této vlády, že se budou redukovat počty pojišťoven, tak to řekněte na rovinu a zase je to nějaká vize, která se, s kterou vy přijdete před poslaneckou sněmovnu, před veřejnost a podobně. On zároveň vlastně tam dodal, že nechce 7 pojišťoven, ale zároveň ne 1. To si pamatuju, napsal jsem si poznámku. Ale hned mi z toho vychází, je to o té redukci pojišťoven? Ano nebo ne? Stejně tak vyvstávají otázky, jestli by nedošlo tímhle s tím a nedojde postupnému, ty to zní tak jako blbě, ale omlouvám se, spal jsem 3 hodiny, jiné slovo mě nenapadá v této chvíli, vyhladovění těch některých pojišťoven a jestli potom tedy nesměřujeme k zavedení nadstandardu. Je to legitimní politická debata, já osobně bych se třeba tomu nebránil z určitého úhlu pohledu, ale potřeba i tohleto je říct, jestli to není taková boční cesta, jak otevřít nadstandardy a jenom to nepojmenovávat a pak říct, už nám nic jiného nezbylo.
musíme to takhle udělat, protože ty pojišťovny prostě ty peníze nemají, vyčerpaly. Poslední poznámku si dovolím, už tady říkali kolegové a já to tady nebudu opakovat, nebudu to zbytečně natahovat, stejně tak jako tam, vám tady nebudu číst dopis od Odborového svazu zdravotnictví sociální péče, který právě, když jsme schvalovali státní rozpočet, tak varoval před tím, aby v tom státním rozpočtu byla tato položka, kterou vlastně projednáváme teď. Opravdu nechci zdržovat, ale chci to dát do nějakého kontextu. Je potřeba si uvědomit, že tady máme, jak vy rádi používáte, výzvy, dvě výzvy velké, které souvisí se zdravotnictvím, a to je ten covid, jestli to je po covidu, před covidem, to teďka nikdo neví, a jenom za testování je to nějakých 7 miliard korun, co jsem si našel. Druhý kontext té situace je, jak jsem řekl, uprchlická krize a 300 tisíc Ukrajinců, kde třeba právě pokud jde o ten covid, tak jsem si našel, že proočkovanost je u nich 34% a tou třetí dávkou boostovací je nějaký kolem 1-2%, jestli mě doktoři tady doplní. To znamená, i s tím je potřeba nějakým způsobem pracovat. Jo? My nežijeme ve vzduchoprázdnu. To znamená, že v kontextu covid, v kontextu 300 tisíc nových pacientů, vy přicházíte s minus 14 miliardami, abyste zpětně naplnili rozpočet, který už byl schválen před 2 měsíci. To si myslím, že je kontext toho, co my tady projednáváme. Já jsem rád aspoň, že to vyústí v ten nápad té pravidelné valorizace, jakkoliv bych chtěl podtrhnout to, co tady řekl můj kolega Mašek, že ta valorizace je dobrý nápad, ale vy jak snížíte tu základnu, tak samozřejmě začínáte od nižší základny, takže ta valorizace bude jakoby snažší a může se jako rychleji nastartovat, takže to bude jako na efekt, nebo na oko vypadat právě na efekt. Takže tolik pár poznámek, vidíte, zvládl jsem to za 11,5 minuty, já vám děkuji za pozornost, že jsem se po nějakých 16 hodinách nebo kolik dostal jako první na řadu a přeju hezký zbytek dnešního dne. Děkuju, to byl pan